Děkuji vám. Je tady pan Odvárka. Je, můžem začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jan Komínek. Jan Komínek, mladý herec, s kterým jsme se shodou okolností nedávno setkali při vytváření mé velmi negativní role, za kterým možná budu nepodmíněně odsouzen. Ale není to tak dlouho, co jsme se potkali. No, není. A od té doby jsem ale zaznamenal takovou hodně šířenou zprávu. Vy jste měl hrát mladýho Matonyho a oni vám to sebrali, protože jste před rokem hrál v reklamě na Kofolu, tak... Tak řekli, že to nemůžete, že jo? A to víte, no tak to je komerční svět, tak ona je tam spoluproducentem Matony, že jo? Jo. No tak to se jí nedivte, že nechce platit starýho Kofoláře. No jasně, no to já s tím problém nemám, to já určitě s tím problém nemám, ne, to ne, ach jo. Ale teda, jo, když už jsme u toho, tak já jsem vám přinesl tady takovou pozornost. Doufám, jestli... že to není Kofola. Tak já to nechám na... Jo. No, ale... No tak, není to, no, s višňovou příchutí. Aha, tak vám děkuju, a jo, co prosím. Pak to je? Je to. Jo, vy jste to trošku ošetřili. Tak vám děkuju. No, na druhou stranu, tak vy si na to jako herec určitě díváte s pohoršením, už jste měl smlouvu a všechno. No ale z toho komerčního hlediska znáte to, oni ty firmy jsou na to útlocitný. No tak je to Česká televize, já jsem s tím absolutně nepočítal. Já si myslím, že Česká televize se tohle nemůže dovolit. No ale Česká televize, jak vidíte, tady nechává zavírat lidi, kteří hráli ve jejich scénkách podle jima schváleného scénáře, takže tohle je drobnost proti tomu. Myslíte? Jo, no, myslím jo, si to, asi jo. Máte pravdu, no já nevím, já si... No nevím. Asi jo. Asi no tak vy jste čekal, že ta televize vás bude jako hájit, no ale... No tak... a já jsem opravdu čekal, já jsem já totiž vím, u nich oni... 4 roky, co 4 roky, jsem u nich od dob, kdy jsem natočil seriál Horákovi. Tak ale vy jste i na Primě v televizi, vy jste no to ve všech jo, televizích, no to je pravda, to je taky pravda, no. Ale no. Tak na druhou stranu jsem si říkal, přece jenom jsou tam lidi, kteří mě znají, se kterými jsem pracoval před nějakou dobou. A když jim potom nějaká firma Matony řekne, teda firma Matony řekne... Zaspůjte o nich dobře, to jsou jaksi... Já s nima měl dobrý vztahy. Jasně, ano, samozřejmě. Ale... No ano. Takže teda jsem myslel, že teda Česká televize se mě zastane a řeknou, ne, my tady chceme Komínka, protože už ho známe, máme ho rádi. Jako, nebo je to herec, který nám vyhovuje na to? No, nebo třeba úplně, což mi teda říkal jeden člověk právě z natáčení, nebo jedna osoba, že jsem byl takový malý zázrak, že jsem se úplně hodil na tu roli a že teď nemají nikoho, koho by tam mohli místo mě dát. Takže jsem z toho... No tak to bude rád někdo, kdo ale nikdy nedělal reklamu pro konkurenci, to je základ, no. Ale vy jste takovej, jak si v tomhle zase se mě líbilo, že jste řekl, že vás to překvapilo a že teda jste měl podepsanou smlouvu, takže se nenecháte jen tak odstrčit. To se mně líbilo. Pak jsem ale zjistil, že vy jste to dělali na konzervatoři, takže vás nějak vyhodili těsně před maturitou, že jo? To bylo hrozně hezký, to jsem si užíval. Ne, já jsem studoval 4 roky na konzervatoři, pražský konzervatoři, hudebně dramatický obor. A po celou dobu, co jsem chodil na tu konzervatoř, jsem pracoval, točil jsem seriály na České televizi, na Primě, kdekoliv. A najednou, myslím si, že to bylo ve 4. ročníku, se stalo něco, co ve mně vyvolalo takový pocit toho, že přece takhle to být nemůže, to, co se děje na té konzervatoři. A podíval jsem se na ty své spolužáky. Ale co se stalo, že takhle to být takhle, nemůže? Odešla tam paní Žilková. Ano. Což byla naše vyloženě mělí třeťáci, v té době druháci, byla to jejich herecká profesorka. Mm-hmm. Profesorka herectví, pardon. A ona odešla a vlastně to, když jsem se s ní setkal, bavil jsem se s ní o věcech, proč jako teda odchází, proč tam nechává ty studenty. Aha. V polovině toho roku. Jako nám řekla, že už to nemůže zvládnout, to, co se tam děje, ten nátlak na ty profesory, absolutně jako neuvěřitelný. A nátlak odkud jako? Zvedení toho vedení, ano, hudebně dramatického oboru. Takže tak vlastně, vy jste se postavil trošku, jak si... Já jsem se postavil, řekl bych, neúplně dobrou chvíli, teda ten... A jako, jak se to projevilo, ten váš odpor? Ten můj odpor, chtěl jsem... Takhle, nejdřív jsem svolal studenty, se kterými jsme si řekli, co nám vlastně vadí. Například nám vadilo, proč nejsme my studenti na internetových stránkách propagovaní stejně tak jako studenti na FAMU, aha, na DAMU. A to byla teda jedna věc. Druhá věc je ta, že všichni moc dobře víme, že na DAMU nebo na konzervatoři pražský nám nedovolujou nebo nechtějí, aby jsme točili. Ano. V prváku to chápu. To
to je jasná věc, dobře, tak v prváku, ale v druhém ročníku, v třetím ročníku, čtvrtém ročníku, proč já jsem s tím vždycky měl problém? No, abyste si na to nezvykli, protože když nebudete točit během té školy, tak pak už taky nebudete točit. Čili no, jako to je úplně úžasný, no, takže to je právě ta věc, no. Je to trošku škoda, ale... Čili byste trošku taky chtěli bojovat za to, abyste mohli ty pracovní příležitosti, které můžete dostávat v období, kdy jste mladí a studenti, abyste mohli dělat? A to se vleče teda na těch školách asi 30 let, tohle dilema. No, tak už je na čase to změnit. Ale oni mají ten argument, že byste se tam pokazili, ne? No, to samozřejmě mají. Mimochodem teda my jsme připravovali, nebo dělali jsme na představení 5 dní, byla fabrice a já jsem musel zalhat, že jsem nemocnej, přitom jsem byl na zkoušce, protože je mi úplně jasný, že by mi to vedení nedovolilo, abych zkoušel v tom divadle celý ten týden. A nějak se to provalilo, to, že jsem zkoušel. Aha. No. A měl jsem z toho obrovský problémy, měl jsem z toho podmíneční vyloučení nebo něco takového, já jsem toho měl hodně kvůli tomu natáčení, takže už jsem to nějak přestával vnímat, ale co mě na tom... Kvůli natáčení jste to měl asi, že jste nebyl ve škole. Samozřejmě, já jsem točil a měl jsem tam tím pádem neomluvený hodiny, protože nejsem ten typ, který by chodil za doktorama a je mi to trapný. A pořád je prosit, prosím vás, pane doktore. A vy jste teda řekl, že jste natáčel. No, já jsem říkal, že jsem nemocnej, pak potřebovali razítko od doktora a já jsem ho neměl. A teď jsem si říkal, ježiši, co mám dělat, a zároveň všichni moc dobře věděli, že teda je to točím, takže je to takový, bylo to blbý. Dostávali jsme se tam situace, ty studenti se dostávají do situace, kde opravdu musí lhát a mě osobně to vadí. No a nakonec vás vyhodili teda. Nakonec mě vyhodili teda. Jo, takže se to povedlo. No, že se to perfektně povedlo. My tady máme takový ukázky, to jsem koukal, to jsou docela zajímavý. No, to tak se bojím. Jednak máme tady ten inkriminovaný kousek, který vás teda připravil o tu roli, aby to, tady to máme, to je ono, ne? Jo, to je ono. To je ono, že jo. S kloboukem. Věříte jí? Jsi žena mého srdce a budu tě milovat do konce dní. Děvenko, tamhle ten ti vzkazuje, sežeň hovězí srdce, budeme grilovat a kup cedník. No a je to. Na to už není, tyjo. Ale vy jste hrál v reklamách od dětství, že? Já jsem hrál od 4 let. Díky tomu, že maminka si všimla, když mě vedla ze školky, si všimla papíru, letáčku, že hledají tam jakože děti od 4 let, nebo dejme tomu malí děti, tak mě přihlásila do té castingové agentury a od té doby jsem začal točit reklamy. A vy jste dělal plno reklam, že? Já jsem natočil plno reklam. Kolik asi? Já nevím, může to být 20-30 no, reklam. Vy jste byl takový reklamní dítě, že jo? Reklamní dítě. No, ale pak tady máme jiný kousky. To... Jo, to se zase bojím, co to bude. Nebojte se. Ne, já se bojím. Tak my bychom již hnusnýho nevybrali. Tohle je němej film, že? To je studentský cvičení, ne? Ano, to je pro famu. Pro famu. To bylo pro mojí kamarádku, která... Pro tuhletu? Ne. A tohle je Roztomilý. Já rád prožívám to. No a tohle je Roztomilý. Jo, to je Roztomilý. No jako tohle znám taky, tak je to dopadne jo, potom. Jo, občas se to stává. No, rodiče vás tam podporují? Rodiče mě v tom úplně plně podporují. Jo, nebo no, mají a toho si moc vážím, protože starají se o mě maminka se mnou třeba, když jsem začínal točit seriál Horákovi, tak se mnou učila texty. Což jsem jí strašně vděčný. Já jsem teda texty nikdy moc nezvládal. Ne? Nevím, jestli si vzpomínáte. Vzpomínám. Opravdu, no, tak vzpomínám. Už to neřešte, prosím. Děkuju. Já si vzpomínám, ale to, tak to bylo Roztomilý. No. Můžu se napít, prosím. Jo, to děkuju. Já chápu, že když se na to vzpomenete, že se chcete napít. Tam, co to máte? Něco výborného. Co mám? Budiš mám. To máte bublinkovou? Nebo... Budiš, bublinky. No, když vám řeknu budiš, tak to je všechno. Tak super. Ale. No ne, tak to... To nechcete to vyprávět, co se vám stalo s textíkem? Já bych to neřešil. Co se stalo? Jsem šel po ulici, mě jenom vylítl z ruky, no tak jsem ho musel honit po celém náměstí, no to se stalo. Co se stalo? No to, jak mi vylítl z ruky ten text, ne. No to ne, já myslel to, jak jste se tak připravoval. Já jsem totiž vás pozoroval, ta něco doba. Říkal jsem si... Jste mě pozoroval. Ten je takový svědomitý. Já jsem vás taky pozoroval. Jo? No jo. Co jste si říkal o mě? To je frajer. Jo. On je trošku větší. Ah.
Já jsem vás pozoroval, vy jste si velmi precizně pořád opakoval ten text. No, protože... No a já jsem si říkal, ten je tak svědomitý, že podle všech zákonů by měl vyhořet nejpozději do třetího dětí. Protože... A co se stalo? A vy jste vyhořel v druhým. No, prosím. A pamatuju si doteď, ale on to bylo půvabný. No, bylo to nádherný. To... No, já si vzpomínám na to, jak kolega, se nám Kolega Komínek začíná na větu, že říkal, pane primátore, kdy přijede ten člověk, jeho apartmá je stále prázdné, no. Že jo? Nebo tak nějak... Ne, počkej, to bylo, pane primátore, kdy přijede prezident, a už bychom byli, no. A už je to tady, ano, to už jsme byli v takém trošku, stop, Komínek. No ne, ale tak řekněte, tak to bylo, pane... Pane primátore, kdy přijede prezident Wilson, jeho apartmá v hotelu je prázdná, kdybych ano. To tam tehdy dal takhle, tak jsem šťastný. Tak ale on to hrozně precizně piloval. A já jsem si ho všimnul a on seděl stranou a tam pořád, pane prezident, a pak si šel do kostýmerny a viděl, že cestou, a to tak je, to je herecký zákon, takhle svědomitej to odskáčeš. No a pak jsme točili poprvé a tam se něco pokazuje, až se to jelo po druhý, tak kolega Komínek říká, pane plinátore. A bylo vymalováno. Aha. Ale to tak je. No jo, teď úplně pohodě. To se zabránit. No, zase, zase na druhou stranu, ne, já chci říct teda, že já kdekoliv na nějakém seriálu, filmu nebo co, tak všichni o mě ví, že já jsem ten typ herce, který ty texty úplně nedobře zvládá, nebo teda přesně takhle se to já myslím, učím. Že vy se tím trošku stresujete. Já se stresuju úplně jako hodně. Ne, no, ale pokaždý teda se mnou ty lidi chtějí dál spolupracovat. Například Karel Janák se mnou natočil... Ač jdi rytíři a moc dobře tam věděl. Tam jsem dostal cenu dokonce. A tam jsem dostal cenu, mimochodem mám tady za sebou, tak já vám ji ukážu. No můžu i tady nevidím. Jo, tak no. Vytáhnete si no, já si ji vytáhnu sám. No. Dobře. No. Ale to jste dostal, to jste byl ještě menší, že a to jo? Jsem, to mi bylo kolik? 16? 16, 15, no. To je tak zlatý dudek. To je zlatý dudek. Zlatý dudek, já jsem vůbec nevěděl, co se mám představit pod zlatým dudkem, už to máte, tady to je zlatý dudek. Můžete ho dostat na festivalu, dětským festivalu Otty Hoffmanna. Za dětský herecký výkon. Ano, nejlepší dětský herecký výkon, mimochodem. Ha? Dostal jste ho? Já ne. Ne, nevadí, v pohodě. Takhle. Dobrý. Já nevím, jestli za nás Dudek vůbec byl. Já myslím, že... Ale já mám bez něj něco jiného. Mě tam udělali už ten náhrobní kámen do země takový. Opravdu? Nedávno, no. Jak jsou v Hollywoodu takový ty zlatý ty, tak v Česku se dělají takový náhrobní šutry. Ty náhrobní, ti, co zemřeli a dělali v dětském filmu, tak tam mají takový památeční. Ale vy to můžete mít docela dobrý s holkama takhle, ne? Já to mám úplně skvělý s holkama. Nechme to bejt. Pro. Nechme to... Ne. Vy jste to určitě znáte, jak jste byl mladý, jste hrál, tak holky... Viděl jste něco z toho, co jsem hrál mladý? No. Holky, úžasný. Já jsem... Jo, no jak nemůžete chytit dech, co? Já se musím hlavně napít, teda. No, píte. A nedáte si tu limonádu? Jako tuhle? Ne, tu, co jsem vám přinesl. Ne, já piju tady budiši. Dobře. No, ale mluvte tak o těch holkách, jsem se zeptal, abyste se úplně... Já bych o nich řekl, jsou krásní, úžasní, miluju je, já bych je miloval pořád, ale... Ale já jsem se takhle zamiloval, do jedné slečny na konzervatoři, to bylo hrozně krásný. Šla takhle po schodech, ona to byla baletka teda. A já jsem dělal přípravky na konzervatoř a teď jsem šel po těch schodech s těma papírama. Jako přípravní zkoušky, tak to vypadá, zkoušky. Že jste dělal nějaký přípravky. Jo, takhle přípravní, tak pardon, jsem dělal přípravní zkoušky na konzervatoř a teď jsem šel po těch schodech a najednou koukám, je tam dav baletech, který teda jdou proti mě také dolů z těch schodů a mezi nimi byla taková baletka, krásná holka a úplně svítila. Já jsem říkal, ježiš, to je tak krásná holka, úplně na první pohled jsem se do ní zamiloval. Nevím, jestli někdo věříte na lásku na první pohled, ale já jo. Tady všichni. Jo. No a tak teda jsem se s ní nějak jakoby začal jako bavit a psát a zamiloval jsem se do ní úplně bláznivě a byli jsme spolu hroznou chvíli, protože ona mi dala potom kopačky a pak se ke mně zase vrátila, pak mi dala kopačky a táhlo se to takhle, nevím, 8x mi dala kopačky a úžasný. No a já byl strašně zamilovaný, zkušenost neuvěřitelná a teď si vlastně z ničeho nic nedělám, vždycky za mnou přijde nějaký kamarád, ona mi dala kopačky a pokolikátý, poprvý, dobrý, úplně v pohodě, takže jo. Vlastně no, žádný myslím, sraný. Že jako přitahujete pozornost takhle mladých slečen, ne? Mladých slečen určitě, jste jako, no jo. Jak se to vůbec, já už jsem úplně zapomněl, jak se to dělá, nechceš se mnou chodit, nebo...
Ahoj. To nemusíte taky doslovně. Ne, jako. Ne, tak si, víte, jak na to nebo protože já už jsem to úplně zapomněl. Já jsem to udělal naposledy. On si to nepamatuje a ode mě chce... Tak to jsem čtyři roky, to je pět let zpátky, co jsem jako takhle slečně... A pozor, já jsem jí to vlastně ani... Já jsem vedle té slečny seděl, takhle jsme seděli vedle sebe ve Stromajdi na lavičce a já jsem se na ní podíval a řekl jsem, jako ona možná seděla takhle na vaší straně, takže jsem se na ní podíval a nechtěla bys... A ona tak jako vycítila, že... O co jde? No, o co jde a udělala jenom jako... Jo, jo. No, to je všechno. To bylo všechno, já doufám, že no, bylo všechno, ale pak jsme se hrozně líbali, no. Jo, takhle, já myslím, no, že jste se pak už neviděli, že ona jenom řekla, jo, jo, jo. A pak, že jste se už neviděli. No nic, tak my vám budeme držet palce. O, děkuji. Jan Komínek!